Za 5 krát je pokus a zvýšíme na 115 kg. Takže první nastoupí Uhlířová Zuzana, potřeba Bělohlávková Tereza a 115 ještě vyzkouší Moravcová Jana. Takže číka připravená Zuzana Uhlířová Olympia Zlín, 115 základů. Hmotnost závodnice 55,5 kg. Takže viděli jsme úspěšný pokus na 115. Čínka je připravená pro Terezu Bělohlávkovou z Olympie Zlín.